Dobrý den, jmenuji se Romeo a dneska budu hrát Counter-Strike. Ten skoro není Counter-Strike, dobrá hra, hráčková, ošestná, žádná chyba. A je dobrá. Kliknu na ní. Vidíte Counter-Strike. Nemá ani chybu. Stříhačková hra. Hráči terorista a policajt. A pojďme hrát. Skoro není Counter-Strike. Nová hra, města, já vybírám Itálii, protože je lepší. Toto je jedno. No, ty kterte, že v TPF nemáte sovaž, že šnes. Pol 11. Dobrá hra, úžasná, žádná chyba. Counter-Strike je dobrá hra. Hra je úžasná, můžete hrát online, všechno. Dvojte hra, počítače nikoho, to je jedno. Je velmi dobrá, Counter-Strike. Ok, já budu terorista, protože chci být terorista, protože teroristi jsou nejlepší. Zbraň. Já vyberu terorista, nemám dost peníze. Náboje došlo, musím jenom, protože víte, že jsou náboje velmi důležité. A já vím je na angličtinu, to je jedna volovina, ale máte titulky, to je štěstí, tak vyběžíme tarik. A skvělý záchod, ale nevím, co to je. Jsou ty skurvení policajti. Kde jsou? To jsou ty skurvení policajti. Někdo. Bože můj. Nikdo není? Tohle je dneska divné. Tak tam jsou. Oh my god, fucking shit! Skoro nám pojebaná. Prohrál jsem, to není fér! To není fér! Skurá pičo! A to je jedno. Pojďme dát náboje, skurá náboje do pistole, já to nakašu, bože můj! Okej, buď si to pozerat jeden. Je velmi těžká hra. Zavři! Oh my god! Bože můj! Nová hra. To bylo se mnou ne, ano, já vím. Tak, protože musíte si dát pozor na Counter-Strike, protože to není jako normální hra na PlayStation, to jako nebo něco. Ale dobrá hra. Můžete ji stáhnout, normálně to je jedno. Dobrá hra. Bože můj. Ne. Tak já budu čekat tu. Poslouchám. Konečně! Zajdu konečně! To je skoro! Fuck you!
On jsem prohrál a to je jedno. Měl se rovně stojka a to je dobrá hra velmi. Je to domová hra, můžete ji stáhnout, to je jedno. Tak čau tě, buzeranti skurvení.